Tak v hokeji asi jsou běžnější takový obraty, ne? To jste zvyklí, že prostě s někým prohráváte a pak se to otočí. Ve fotbale to zas tak běžný nebývá. Máš tam nějaký přesilovky, že jo, máš tam oslabení, takže to určitě vždycky pomůže k tady těm obratům, že jo. Přece jenom 2 minuty hrajete přesilovku, tak můžete dát gól a najednou to ten tým nakopne a myslím si, že jeden gól v hokeji a ve fotbale je obrovský rozdíl, takže pro nás to je, že se dá, nebo u nás týmu to máme tak nastavené, že otočíme cokoliv. Loni jsme ve třetině otočili za 1/3 stav 5-1 a vyhráli jsme 6-5 ještě v normálním regulárním čase, takže u nás to je prostě jiný než... Je to lehčí sport prostě, no. A jak říkáš, Švanci to tam mají nahodíš chrániče, a... ty vole, mají chrániče, no, jo. Děkujeme za názor. Je to názor dobrý, je to názor dobrý. Já se ještě obrátím na Kubu, protože je pověstný termín Fergusonův fan, tak se teď spekulovalo, jestli proběhl v kabině Sparty Kotalův fan. A chci se zeptat, jestli u vás třeba konkrétně v NHL se taky fénuje, jestli prostě trenéři řvou na hráče. No, ale jo, dvakrát do roka. Dvakrát, třikrát do roka si myslím, že ten trenér má takový výstřek jo. těch emocí. Většinou je to v klidu, v poklidu, ale potom, když je třeba nějaký hodně velký srab, tak jednou za čas se to povede. No. Ale každý trenér je jiný, někdo je víc emotivní, někdo je míň. To záleží na těch trenérech a potom záleží na hráčích, jak to vemou. Většinou mně přijde, že ta novější generace si to bere až moc osobně, že to až tak osobní není. Je to spíš o to, aby se vybičoval ten tým. Ale jak říkal Pasta, v tom hokeji stačí jenom opravdu malinko, tam stačí 1-2 střídání po sobě, kdy ty liney prostě jsou v útočním pásmu třeba a pak se může otočit celý zápas. Jo. To stačí ve druhé, ve třetí třetině, to je jedno kdy, ale úplně to momentum toho zápasu se přesune na ten druhý tým a ani nemusí padnout branka, ale 2 střídání se povedou a ten zápas se může celý otočit. Hele, to jsem si vždycky říkal, že v tom hokeji, jak mají ty lejny, že jo, že si říkám, že třeba nehraje 1 lejna dobře a 2 blbě. Víš, že oni, protože se to začne otáčet, tak najednou všichni hrajou dobře. Ano. Jo, že jak ty říkáš, že vystřídáš, nebo nedobře, že to tam tlačíš jako? Máš jako málo, když se povede, že ti hrajou 4 lejny dobře. Jo. Vždycky máš třeba, ten trenér to potom musí cítit, to, že ta 1 lejna třeba nehraje až tak, jak by mohla. Tak ji třeba ubere ten čas na tom ledě a dává tam třeba obstřídání nebo 1-3 střídání tam dá tu lineu, který se třeba v tom zápase daří. A proto se to momentum takhle nastartuje a otočí. No. No ale potom máš to momentum a pak vidíš dvě tři čtvrtý liney, které bys v životě neviděl. Lítaj tam, takže jo, tak jak říká Horace, jak je ta momentum, tak to vlastně vejde ne, no, do každý ty liney. No, tam to cítíš, že potom najednou vidíš, hele, ty začali jezdit všude, jsou najednou se všude jako, a najednou jako celý manšaft jako šlape. No je to, říkám, golman může chytit jako jasný gól třeba nějak zázračně, jo, no. Ubrání se v oslabení zase z druhé strany, ubrání se v oslabení a ten tým to prostě nakopne a může se úplně otočit zápas. Je to pořád ještě pořád v fotbale? Jako vnímal jsi to teďka? No, tak jako nevím, tak... řešíme nějaký zákrok v hokeji, brankaře. Ne, tak já ti to vrátím teď ke konkrétní věci, protože si myslím, že v neděli hodně pomohlo to, že Václav Kotal prohodil křídla, jo? Znamená vyměnil během přestávky Karlsona s Hložkem, pravá levá strana a najednou Karlsson dal krásný gól, Hložek dal pěkný gól, můžeme si ho pustit, gól na 2-1 pro Spartu. Myslíš si, že to taky může být ten důvod? A zažil jsi to taky, že prostě se během zápasu jako rozhodne trenér vyměnit posty? Zažil, já jsem to, tady byla otázka na mě, Vláďo. No. Zažil jsem to hlavně, když trenér tam postavil mě, tak to bylo dobrý, ale samozřejmě se řeší, když prohráváš, tak prostě se snažíš něco změnit, prostřídat. Mě teda zarazilo, že nevystřídal, ale že jenom dělal tohle, jo? Protože když prohráváš dneska v 5 lidech, můžeš vystřídat. Tak samozřejmě to láká po poločase to něco proměnit, rozhodl se i touhle cestou a Sparta to zvládla. Za mě to byl jako slušný fotbal, aspoň podle šotu, já jsem to neviděl úplně celý, takže se mi to podle těch šancí zdálo, že to musel být slušný fotbal a trenér to ve finále udělal dobře. Udělal to dobře a projevily se v dobrém světle právě mladé pušky, protože do zápasu šel také Václav Drchal, 20-letý hráč a hlavně se trefil Adam Karabec a stal se tak třetím nejmladším střelcem historie naší ligy. Tím úplně nejmladším zůstává Adam Hložek. Karabcovi je stále teprve 16 let a pozor, šel tam v 91. minutě a ve 93. dal svůj první ligový gól, pečetil tímto konečné skóre na 4-1 pro Spartu. Kolik ho to, Martine, tak může stát tohleto? No ve Spartě asi dost. Jo, když tam jdeš jako v nastavení a ještě skóruješ tvůj první gól,
Tomu ty prémie asi moc nepomůžou, když no právě. Bude vzda. Ale jestli jako vůbec ten hráč tu chvíli ten gól chce dát. No to chce 100%, tak na tom Karabcovi to bylo vidět, že chce dát gól. Má v sobě něco, co prostě se těžko učí. Jo. V 16 letech takovouhle pohybovou kulturu a chtíč jít za gólem, to jako je obdivuhodný. Hmm. Pak mě taky zajímá, ono se říká, že ve fotbale, že Karlsson je levák a dal gól pravou nohou. A že levonozí hráči mají tu pravačku horší než praváci levačku. Je to tak? To 100%. Jo? Jo, tak znám Patrika Bergera celou kariéru, že jo? Tak vím, jakou má pravou nohu. Takže to jako, když je střílel pravou nohou, tak to byla sranda. To bylo vtipný. Švanci, ty to tady potvrzuješ. No, to je úplně jako. Já si myslím, že praváci opravdu tu levou mají lepší než oni. To je pravidlo, které můžeme odklepnout. Každý, kdo měl v kabině leváka, tak. Ale zase ty leváci mají tu levou tak výjimečnou. To je pravda taky. Že zase my jako praváci tu pravou prostě nemáme tak hezkou, tak elegantní. Ty leváci jsou taky elegantnější fotbalisti, protože tou levou nohou je to jiný prostě. A tohle by mě třeba zajímalo v hokeji, že já úplně, jak hraju ten hokej, jak jsem tady říkal, že dáváš ty góly. Ale fotbal, to je pořád o fotbalu. Je to pořád. Tady já jsem, když hraju tady, jak jsou levák, ano. Tak tady já vůbec nic. Tak jestli to je takhle, jaký rozdíl. To se hraje backendem z té druhé strany. No tak já jo. No. Já jo. No a výhodu. Hele, praváci, ne, ty se ptáš, výhodu, kdybych praváci jsou vzácnější teda. No mají výhodu, mají to jednodušší. Já jsem pravák. Jsi pravák? Ale ty myslíš to, jestli bych dokázal hrát na levou, jo? Jestli bys dokázal hrát na druhou stranu. Ne. Vůbec. Ne. Ale viděl jsem výjimky, jako tak někdo to uměl, ale podle mě skoro nikdo. Já třeba vůbec, tyjo, já bych to netřeba. A počkej, takže praváci mají výhodu v hokeji, jo? Kvůli tomu, že je golman. No. Golman má lapačku většinou na levý straně. Na levo. Mají víc jako možností zakončovat. No. To je můj, to je názor, který si myslím, že jako znám. Jo, tak říká se to od malička. Tak to je důvod, proč Pasta dává 50 no, a 20. Tak konečně jsme na to přišli. Jak mi byly 3 roky, tak mi to, já jsem si to furt bral doleva, ale přeučenej, jsi přeučenej. To pamatuju jako včera.